Jak jsou na tom silnice v Libereckém kraji a jakou částkou letos kraj podpoří sportovní infrastrukturu, to se dozvíte v dnešním pořadu. Přeji pěknou podívanou. Rok od roku jsou lepší a lepší. Stojí to ale mnoho práce a peněz. Řeč je o stavu krajských silnic. Podle posledního měření stavu silnic, které tady děláme každoročně, se ta výsledná průměrná známka u silnic druhých a třetích tříd zlepšila na 2,98. Nejlepší stav silnic je na Českolipsku, nejhorší na Semilsku, kam i vlastně směřujeme teď většinu oprav a rekonstrukcí, abychom postupně ty jednotlivé regiony vyrovnávali. Proto skoro 59 milionů korun půjde na rekonstrukci silnice 3/2886, která vede z Návarova do Jeseného. Na silnici z Navarova do Jeseného budeme rekonstruovat 3 úseky, ta celková délka je zhruba 3 kilometry. Mělo by se začít hned na začátku stavební sezóny, takže samozřejmě záleží na počasí. Některé stavby začnou už v březnu, ale tady ty podmínky asi nebudou tak optimální, takže jaro. Silnice už je podle statutárního náměstka ve velmi špatném stavu a proto kromě rekonstrukce povrchu dojde také k obnově podložních vrstev. Řidiči se musí obrnit trpělivostí, protože stavba bude probíhat za kombinace úplných a částečných uzavírek. Kromě této investiční akce také kraj vysoutěžil rekonstrukci mostu ve Čtveříně. Ta výsledná částka je zhruba 65 milionů korun. Je to stavba, kterou realizujeme společně s obcí, která v tomto úseku staví splaškovou kanalizaci a v rámci soutěže byla výrazná úspora zhruba 17 milionů korun. Starý most ve Čtveříně kraj kompletně zbourá a postaví zcela nový. Začít by se mělo na jaře letošního roku a samozřejmě v průběhu stavby v tomto úseku dojde k plné uzavírce. Měla by to být jedna stavební sezóna. Do rekonstrukcí silnic druhé a třetí třídy kraj letos investuje přes 1 miliardu korun. Výsledná částka ale nakonec možná bude ještě vyšší, protože ve veřejných soutěžích se podařilo ušetřit už zhruba 300 milionů. Sport je nedílnou součástí lidského života. Základem ale je mít, kde ho provozovat. A právě na to se zaměřuje jeden z dotačních programů Libereckého kraje. Liberecký kraj tradičně už mnoho let vyhlašuje dotační program na sportovní infrastrukturu. Bude to i v letošním roce a v tom rozpočtu pro letošní rok je alokovaná částka 5 750 000. Podobné částky byly i v předešlých letech. Akorát loni se jí podařilo navýšit na 10 milionů. Podporu dostalo celkem 16 žadatelů. Mezi nimi bylo také město Turnov, které peníze využilo na výstavbu nového víceúčelového hřiště u základní školy Mašov. Toto sportovní hřiště bylo vlastně dluh města k nové budově základní školy, stálo zhruba 1 000 000 korun. Dotace od Libereckého kraje pokryla asi třetinu celkových nákladů. Hřiště má odpružený povrch a bezpečnostní oplocení, takže tu děti mohou za pěkného počasí hrát florbal nebo třeba basketbal. Další, kdo od kraje dostal finanční podporu, je Hrádek nad Nisou. Ten díky ní zrekonstruuje sportovní hřiště u základní školy Lidická. To hřiště už má nějaký věk a bohužel ten tartan, který na něm je, z kterého vlastně to hřiště se ze 100% skládá, se dostal do havarijního stavu, takže jsme museli hřiště zavřít, nemůže se na něm ani sportovat, že se nám začal rozpadat. Nové hřiště budou moci využívat nejen žáci přilehlé základní školy, ale po domluvě také sportovní kluby a veřejnost. Práce na obnově hřiště by měly začít letos v červenci. Všechny projekty, které loni získaly podporu, by letos patřily do kategorie takzvaně malých projektů. Liberecký kraj totiž dotační program rozdělil na 2 skupiny. Na základě výběru daní zvýšeného v loňském roce, v roce 2023, jsme se rozhodli, že kromě té standardní infrastruktury, teď říkáme malá sportovní infrastruktura, ještě vyhlásíme dotační program pro velkou sportovní infrastrukturu a tam je částka 45 milionů. O dotace mohou žádat obce, města nebo také subjekty, které jsou v jejich 100% vlastnictví. V té malé je rozpětí finančních prostředků minimum je 300 tisíc, maximální částka jsou 3 miliony a v té velké infrastruktuře to může být maximálně 20% z celkových nákladů, minimální částka jsou 4 miliony a maximální částka je 12 milionů.
Všem žadatelům náměstek Čeřovský doporučuje, aby využili konzultací na krajském odboru školství, na oddělení sportu a také seminářů k tomuto dotačnímu programu. Vyhnou se tak případným chybám ve svých žádostech, které by způsobily jejich vyřazení. Jak na malé, tak i na velké projekty je možné žádat od 25. března do 15. dubna. Více nám toho do magazínu nevešlo. Příště budeme mluvit třeba o přestavbě bývalého internátu v Zejerově ulici. Naschledanou.